Zdravím vás všechny u tady toho videa. Fitness strava je hrozně drahá. Možná znáte někoho, kdo tohle to tvrdí, anebo si to možná myslíte i vy sami. Já vám ale dneska ukážu, že to není pravda. Dneska si totiž ukážeme fitness jídelníček na celý den za 150 korun neboli za 6 euro. 150 korun to je částka, za kterou si dneska ve fast foodu koupíte menu a troufnu si říct, že ve spoustě restaurací v Praze si za tuhle tu částku nedáte ani oběd. A my si za ní dneska ukážeme celkem 5 jídel, které obsahují zhruba 2500 kalorií a 160 gramů bílkovin. Jdeme na první jídlo. Na první jídlo dne na snídaní, chcete-li, si uděláme klasiku, uděláme si 4 vajíčka, k tomu 2 plátky žitního chlebu a 100 gramů okurky. Na vajíčkách je dobrý to, že si je můžete připravovat jakýmkoliv chcete způsobem, můžete udělat na spoustu způsobů, můžete udělat vařený, můžete udělat míchaný, můžete je udělat na měko, na tvrdo, můžete si z nich udělat volský voko, můžete si je udělat zastřený, ale my si dneska uděláme klasický míchaný vajíčka. Vajíčka vždycky klasicky osolím, opepřím a taky dělám to, že vždycky nejdřív míchám jenom ten bílek, už jsem vám to určitě několikrát říkal. Vždycky prostě nejdřív rozmíchám ten bílek a ten žloudek nechávám a míchám ho až úplně na konci, protože ty vajíčka jsou potom takový víc krémovější, víc tekutý, víc mi to chutná a doporučuji to vyzkoušet i vám. No a máme hotový první jídlo dne, který celkem stojí zhruba 23 korun. Samozřejmě záleží na vás, jak zvládnete ty jednotlivé potraviny koupit za jakou cenu. Myslím si, že když budete šikovný, tak se dostanete i na nižší částku. A samozřejmě počítá se i s tím, nebo já počítám i s tím, že si to jídlo nějakým způsobem dál ještě dochutíte třeba kečupem, barbecue omáčkou, hořčicí nebo čímkoliv podobným. Tyhle si dochucovadla jsem ale do budgetu nepočítal, protože to beru tak, že si je člověk zkrátka koupí jednou za čas, za x měsíců a vydrží mu zkrátka doma, takže ty nezahrnuju do tady toho jídla. A jdeme na další jídlo. Jako další tu máme svačinu a tu mám opravdu strašně rád. K tý si dáme tenhle ten proteinový puding, k tomu banán a 15 gramů strouhaného kokosu. Celý to vezmeme, smícháme to v misce a ideální je, když to necháte ještě pár desítek minut nebo klidně hodinku, dvě v ledničce, protože ten kokos trošku víc změkne a je to fakt strašně dobrá svačina. A máme hotový další jídlo za zhruba 30 korun a s těma nutričníma hodnotama. A jenom chci říct, že když budete kupovat tenhle ten puding, tak ho seženete v Lidlu. Akorát teda mají tam ještě jeden, který stojí násobně víc peněz. A osobně mezi nima nepoznám žádný rozdíl, mají stejný nutriční hodnoty. Takže když budete chtít ušetřit peníze, tak kupte tenhle ten, který je levnější a nekupujte ten dražší. Na třetí jídlo dne, nebo chcete-li oběd, tu máme připravených 120 gramů rýže, jednu plechovku tuňáka, 10 gramů olivového oleje a 100 gramů mražené zeleniny. Rýži necháme vařit klasickým způsobem, potom ji vezmeme, dáme ji do pánvičky, tam přidáme tuňáka, zeleninu, můžeme tam dát rovnou olivový olej, nebo ho tam můžeme dát až nakonec, to záleží, jak vám to bude vyhovovat. Dochutíme to solí, pepřem, čímkoliv, můžeme přidat třeba i nějakou omáčku, třeba sriračou, kečup nebo cokoliv dalšího, co vám chutná. A máme v podstatě hotové jídlo. Třetí jídlo máme hotové, má tyhle nutriční hodnoty a vyšlo nás celkem na přibližně 51 korun. S tím, že tohle jídlo je docela fajn v tom, že se dá docela dobře jíst i studený. Takže když jsem kdysi pracoval v zaměstnání, v kterém jsem hodně byl na cestách přes den, tak jsem si tohle často dělal jako oběd, protože mi to docela vyhovalo, když jsem to jedl studený. Zase dá se to dochutit kečupem, barbecue omáčkou nebo třeba nějakou rajčatovou salsou, což z toho udělá zase ještě trošku chutnější jídlo. Čtvrtý jídlo dne zase bude taková menší sladká sváča, na kterou budeme potřebovat 50 gramů ovesných vloček, potom 15 gramů chia semínek, 150 ml mlíka a 20 gramů proteinu. Mlíko dáme do kastrůlku, ten dáme na plotnu, necháme ho vařit. Když bude potřeba, tak můžeme do toho mlíka přidat klidně i trošku vody, aby jsme dosáhli třeba víc řidší konzistence. No a jakmile se to mlíko začne vařit, tak do něj přidáme ty ovesné vločky. Necháme to chvíli vařit, jakmile to má konzistenci, která se nám líbí, tak to sundáme. Necháme to chviličku vychladnout, pak tam přidáme ten protein. Protein tam přidáváme až potom, když je to trošku vychladlý z toho důvodu, že když přidáte protein do úplně horkého mlíka nebo do čehokoliv horkého, tak může udělat hrudky. Když to necháte chvíli odležet, tak ty hrudky pravděpodobně neudělá nebo jich udělá míň. Zamícháme to a přidáme tam ty chia semínka. No a naše čtvrtý jídlo dne má tyhle nutriční hodnoty a stálo nás celkem 16 korun, což si myslím, že je fajn cena za takovýhle dobrý
sladké jídlo. Samozřejmě ovesné vločky můžete v tomhle případě vyměnit třeba za rýžovou kaši, která pravděpodobně možná bude o trošičku dražší, ale zase třeba bude o něco chutnější. Chia semínka zase můžete vyměnit třeba za jiný zdroj tuku, jako je třeba vysokoprocentní čokoláda, která je mimochodem skvělá třeba i před tréninkem, protože zvyšuje prokrvení, což se hodí do tréninku, ale zase bude o trošku dražší. No a jdeme na poslední jídlo. A na poslední jídlo dne nás čeká 400 g brambor, 150 g kuřecích prsou, 5 g olivového oleje, 2 kusy rajčat a 20 g tatarské omáčky. Uznávám, že tatarská omáčka není úplně fitness jídlo, ale když si dáte v menší míře, tak se dá zakomponovat šikovně i do fitness jídelníčku a k tomuhle tomu jídlu si myslím, že bude chutnat velmi dobře. Zároveň chci zmínit, že tady máme brambory, což už taky opakuju ve spoustě videích, je potravina, která má skvělý sytící efekt. V jednom výzkumu vyšlo, že má nejlepší sytící efekt ze všech zmíněných potravin, takže brambory vám doporučuji zejména ve chvíli, kdy chcete redukovat svoji hmotnost, jste v kalorickém deficitu a potřebujete jídla, který vás hodně zasytějí, abyste neměli hlad. Brambory budou dost možná ta správná volba. Brambory vezmeme, dáme je na pekáč s pečícím papírem, okořeníme je, případně osolíme a nalijeme na ně ten olivový olej, díky kterému potom ty brambory, potom co je vyndáme z trouby, budou takový křupavější a pravděpodobně i chutnější. Brambory teda dáme do trouby a necháme je tam péct zhruba 15 až 20 minut. Mezitím si připravíme kuřecí prsa, který si taky okořeníme. A po těch 15 až 20 minutách je šoupneme do té trouby k těm bramborům a necháme oboje dodělat zhruba tak 10 až 20 minut, záleží na jaký stupně to budete péct a jakou máte troubu. Potom oboje vyndáme na talíř, přidáme k tomu rajčata a tu tatarskou omáčku a máme skvělý jídlo na večer. No a tady máme poslední jídlo dne, který nás vyšlo na 35 korun, což si myslím, že je za takhle skvělý jídlo výborná cena, já už jsem to nemohl vydržet, takže jsem ho trošku ochutnal. No a vlastně u všech těch jídel, nejen u tady toho platí, že když budete šikovní a budete nakupovat ve slevách, tak jste schopný si ty jednotlivé potraviny nakoupit ještě levnějc, než jak jsem je tady uvedl já. Čímž jsem vám vlastně ukázal, že opravdu sestavit si fitness jídelníček relativně zdravý, který povede k vašim cílům, není nic, co by muselo být nutně vyloženě drahý a dá se to udělat i poměrně levně. Tenhle ten jídelníček měl teda 2500 kalorií, zhruba 160 gramů bílkovin a tyhle ty další nutriční hodnoty. A ještě vám chci jenom říct, že pokud si třeba říkáte dobrý, tak peníze nejsou problém, ale nemám čas na to vařit si zdravý fitness jídla, tak můžete mrknout na tohleto moje video, kde jsem vlastně ukazoval, jak se dá udělat jídlo na celý den za ani ne tuším 30 minut. A myslím si, že 30 minut na vaření si najde každý. Zkrátka a jasně, čas a peníze by pro vás neměly být problém, když jde o zdravý stravování, protože co si budeme povídat, do čeho jiného byste měli chtít spíš investovat peníze, než do vašeho zdraví, než zkrátka do vás. Budu moc rád, pokud se vám tohle video líbilo, když ho označíte lajkem, případně když mi to napíšete do komentáře, co si o tom myslíte, jestli třeba tyhle jídla vám chutnají, nebo jestli vás napadají ještě nějaký další jiný fitness levný jídla. A samozřejmě se na vás budu těšit u dalšího videa a na závěr jenom zmíním to, co vždycky, jsem coach, kdybyste chtěli makat pod mým vedením, můžete mrknout na moje webovky, přečíst si tam podrobnosti nebo mi můžete rovnou napsat e-mail a já se vám moc rád budu věnovat a moc rád vám pomůžu dosáhnout vašich cílů a budu s váma chodit, kráčet na té vaší cestě za vaším lepším já. A samozřejmě ještě zmíním, že na shopu kulturistika.com můžete využívat slevový kód PECKA5, tím pádem dostanete 5% slevu na váš nákup a 5% z toho nákupu jde i mně. Takže mě tím podpoříte, za což děkuju vám všem, kteří to děláte. Těším se na vás příště u nějakého dalšího videa, ať se daří, ať to roste a já už to jdu sníst, tak čau.